Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, sleduješ Adam Vojnár podcast. Mým dnešním hostem je Ivor Ševčík. Ivore, vás tady vítám dneska. Děkuji, vítám také diváky. Nacházíme se kousek u Brna, Říčany u Brna, a toto je developerský projekt, kde teďka natáčíme. Ivore, jak se to tady jmenuje a co to je za projekt? Kdy to vzniklo, kdy se to dostavilo? Projekt má název Rodinné domy Alea, což je tedy latinský krychle. Odkazuje to k funkcionalismu, který je v Brně hlavně velmi zakořeněný, ale i v okolí Brna. Je to znát i na vzhledu domů, které jsou de facto krychle, ale snažili jsme se, nebo zejména architekti se snažili, aby perfektně vypadaly. A je to 16 rodinných domků pro bydlení rodin. Ano. Opravdu jako to slovo rodinné tady dostává akcent. Jsou to domy, které mají 4 nebo 5 pokojů, mají zahrádku, mají parkování a ty domy, které už jsou dneska obydlené, kde už dneska máme klienty, tak tam opravdu máme spousty malých dětí, takže splnilo to ten účel, našlo si to tu správnou klientelu. Jak dlouho trvalo tady tenhle ten projekt dostavět do konce? Od toho prvního okamžiku, kdy jste si řekli, že tady budete stavět, než jste zažádali o stavební povolení, než jste vůbec vybrali tady tento pozemek, až do doby, než se vlastně prodal první nemovitost se prodala? My ten dům, nebo respektive ten projekt, pardon, máme 2,5 roku. Kupovali jsme ho už s platným stavebním povolením, akorát jsme ho kompletně předělávali. Byly tady navržené jiné typy domů, trošku jinak to vypadalo. Takže nám trvalo nějaký rok a čtvrt, než jsme dokázali vlastně změnit ten vzhled těch domů, než jsme dokázali změnit to optimum. Hodně jsme si tady hráli s technologiemi, protože nás tady trošku brzdilo to okolí, je tady v okolí dálnice, takže jsme museli dobře pracovat s hlukem, aby s tím nebyla žádná potíž, takže jsme následně udělali domy, které jsou zcela pasivní, což je trošku taky atyp. V těch koncových klientech je to běžná záležitost, dneska už každý na to slyší. Jen kousek západně od Brna leží malebná obec Říčany. Tento kraj učaroval už Vilému Mrštíkovi, který do zdejších lesů zasadil děj pohádky Máje. Dnes se může pochlubit rekreačním charakterem, nabízejícím současně plnou občanskou vybavenost. S dětmi se můžete vydat do nedalekého zábavního parku Permonium, na zámek Rosice, hrad Veveří nebo na procházku do podkomorských lesů. Nicméně jako čistý developerský projekt je nás na tom trhu 3-4 firmy, které se tomu jakoby striktně věnují. My jsme si to chtěli oskoušet, takže domy jsou prošpikované technologií, na střeše je tady fotovoltaika, máme tady rekuperaci, což je důvod, proč jsou zavřená všechna okna, je tady absolutní ticho, nic není slyšet nikde z okolí, ale přesto se tady permanentně vyměňuje vzduch, takže se nám super dýchá. Máme tady podlahové topení, které je velmi úsporné, aby opravdu spotřebovávalo absolutní minimum, je elektrické, aby bylo napojené na tu fotovoltaiku. A co je zajímavé, že vás přerušuju tady s tímhle projektem, tak to je, že co se týká metru čtverečního, tak výdaje na bydlení tady v tomhle high-tech bydlení na metr čtvereční jsou shodné skoro, ne-li úplně shodné třeba s bytem v Brně. Spíš výrazně levnější. Ještě levnější. My se tady v tom domě, ve kterém se nacházíme, který má 136 metrů čtverečních, tak se bavíme o nákladech na teplo 9000 korun za celý rok. Mm-hmm. Komplet. Takže nějakých řádově, já nevím, 700-800 měsíčně, což je rozhodně o dost méně než v klasickém bytě. Ano. K tomu vlastně ta fotovoltaická elektrárna vyrábí tu elektřinu nejenom pro tu podlahu, ale i velké množství elektřiny, kterou protopíte, provaříte, properete v pračce, proumýváte v myčce, tak je vlastně vyrobená tou fotovoltaikou a tím pádem pro vás zadarmo, jako toho koncového obyvatele, který koupil ten dům. A samozřejmě oproti klasickému domu bytovému neplatíte za správu domu, neplatíte nějaký fond oprav a tyhle věci, takže opravdu lidé, kteří se sem nastěhují z klasického třeba panelákového bytu někde na sídlišti v Brně, tak jim klesnou náklady jako na to holé bydlení třeba o 4-5 tisíc měsíčně. Samozřejmě je potká hypotéka, že jo? To je pravda. A v tom Brně je taky potká hypotéka. A kvalitově to bydlení určitě dává smysl, protože tady máme vzadu zahrádku, klid kolem domu, tady je hned pole, se teďka díváme ven a je tady opravdu klid, venku je docela silný vítr dneska,
a tady není vůbec nic slyšet a vzduch je tady opravdu dobrý. Takže máme... to připomíná ty anglické domky, tady tohle. Mm-hmm. Akorát, že jednu, má to jednu výhodu a to je to, že co se týká metru čtvereční, tak jsou o dost větší. Angličani samozřejmě šetří místem, ti se snaží být 3-4 patrový. Uh-huh. Tam je to běžný standard, my jsme tady pouze na 2 patrech. Ty metry jsou tady podle mě opravdu velkorysé, jako na perfektní, krásný bydlení rodiny, co nám třeba vyšlo podle mě jako moc hezky, že máme na fasádě i koupelnu. Často ta koupelna bývá někde uprostřed domu, kde jsou ty lichý místa. My tady máme koupelnu, do které nám svítí slunce, vedle které je balkónek. A snažili jsme se trošku jakoby reflektovat i ten trend, že koupelna už dneska není jako taková ta uklidová místnost s pračkou a se všemi věcmi, takže jsme udělali i třeba vývody na pračku do komory a ta koupelna je taková jako malé wellness, ne ve smyslu, že bychom tam měli 4 sauny, ale opravdu v tom, že je to taková ta pohoda, lehnu si do vany, ale mám tam prostě ten čerstvý vzduch. Máme v koupelně jak sprchový kout, tak vanu, protože si myslíme, že prima velký dům pro rodinu by měl nabízet obě verze, nejenom prostě to, že nutně musím vlézt do té vany, když jsem zvyklý si ráno dát rychlou sprchu. Takže v tomhle směru ten prostor je tady super. Je to jednosměrná klidná ulice, kterou jsme celou nově zbudovali, takže jsme hodně akcentovali zase ty rodinky, aby tady děti mohly vyběhnout před barák a nebyl prostě nějaký stres, problém. A myslím si, že se tady lidem bude jako opravdu skvěle bydlet. Ten prostor je fakt příjemný. A když jste ještě zmiňoval tu rekuperaci, je to takový paradox, já sám, když jsme ji sem dávali, tak jsem ji tak jako nenápadně pomlouval, že si to vůbec neumím představit. Jo, my prostě doma žijeme tak, že okno v ložnici jsme nezavřeli posledních 10 let, potřebujeme permanentně ten jako čerstvý vzduch a neuměli bychom spát. A když jsme tady měli na kolaudaci představení partnerům a bylo nás tady v téhle té místnosti 40 lidí, tak jsem teprve pochopil, že ta rekuperace je strašně perfektní. Jsme tady vydrželi 5 hodin, a permanentně tady byl super vzduch. A až to byl ten moment, který mě přesvědčil. A to jsem to do té doby jako vykládal všem těm lidem, že to bude super. Že jsem musel. A až poté, co to bylo kompletně hotové, tak jsem pochopil, že ono to opravdu jako super je, že jsem nekecal. A výhodou tady toho bydlení taky je, že je to kousek od Brna. Já jsem tady jel z Vaňkovky a byl jsem tady za nějakých 37 minut. To vlastně jenom kvůli tomu, že mě navigace vedla bokem dálnice, protože tam byla velká zácpa. A jel jsem vlastně v době, kdy je největší provoz na silnicích, že jo? Takže bych to zvládl hrávě pod 35 minut, což je hodně příjemné. Mám známé v Brně, kteří cestují 40 minut z jedné strany na druhou. Je to tak. Ta dopravní dostupnost je tady opravdu jakoby skvělá. Záleží samozřejmě na tom, když bude mít někdo práci fakt jako přesně přes to celý Brno na druhou stranu, no tak ono to nějaký čas zabere. Nicméně na tu reálnou značku Brno se tady prostě umíme dostat za nějakých 6-7 minut. Uhum. A co je velkou výhodou tohodle toho místa, je tady víc variant, jak se dostat. Jsme tady kousek od dálnice, po které přijedeme vlastně ať už k BVVčku nebo k té Vaňkovce velmi pohodlně. Ale máme tady další 2 cesty, které vlastně vedou přes Žebětín nebo zadem dokonce přes Veverskou Bytyšku. Jsou sice třeba méně komfortní, ale hlavně jsou velkou záchranou ve chvíli, kdy ta D1 je zrovna opravovaná za nejbližším rohem a dělají se tady kolony, tak pak je možnost se jí vyhnout, což je určitě skvělé. Aha. A co vím i od klientů, kteří tady bydlí, takže toho docela využívají. Aha. A nakouknou ráno, který směr je jako nejlepší, ale rozhodně nejsme v místě, kde ta doprava je nějakým způsobem kritická. Aha. Jak dlouho trvá ten projekt, než se to vlastně dá všechno dohromady? A od té doby, když se vlastně začnete prvé plánovat. Kdy jste s tím začali, tady s tímhle projektem? Kdy to vzniklo, ta myšlenka? My jsme tohle koupili už se stavebkem. Měli jsme nabídku vstoupit do toho projektu a přeformátovat ho. Ale když budeme obecnější, protože těch projektů děláme poměrně velké množství, tak od chvíle, kdy se opravdu začneme rozhlížet po nějakém tom pozemku, začneme konzultovat na těch úřadech kolem, co by tam zhruba mohlo být, nemohlo být, do chvíle, kdy máme stavební povolení a kopneme do země, tak se v průměru pohybujeme 3-3,5 roku. Mm-hmm. Takový, jako když už máte stavební povolení a než kopnete do země? Ne, od chvíle, kdy koupíme úplně prázdný pozemek, do chvíle, kdy je stavební povolení. Ano. To je prostě problém, který v naší zemi permanentně graduje. Jedna vláda za druhou říká, že to zlepší a pokaždé se to kousek zhorší. Jak myslíte, že to je v zahraničí tady to? Je to země od země.
Nedá se říct, že by to bylo úplně jakoby jednoduché říct, jako zrovna tady jsme úplně ti nejhorší. Nejsme. Jsou země, které mají také mnoho komplikací. Nicméně ten statistický průměr u nás říká, že doba vyřízení stavebního povolení je 410 dní. A to jsme na statistickém průměru, včetně lidí, co si staví chatu. Uh-huh. Takže někde jako hluboko nad tímhle číslem jsme potom my, kteří stavíme bytovky, uh-huh, sadů rodinných domů a ne prostě jeden malý objekt. Takže pohybujeme se v tomhle jako opravdu v druhé stovce zemí na světě a není to pro nás, řekněme, příliš lichotivé z hlediska teda vedení té země. A je to hlavně velký problém pro developery z hlediska nějakého řízení, ať už cash flow nebo plánování, kdy co nabídnou na trhu, protože opravdu ten povolovací proces je poměrně jako dost netransparentní, probíhá dost složitě a nikdo není schopen jasně garantovat, že pokud položíte na stůl těchto 7 papírů, takže to stavební povolení dostanete. Na jaké problémy narážíte nebo výzvy narážíte při developerských projektech, třeba tady tenhle konkrétně Říčany u Brna? Jak probíhalo třeba jednání s obcí nebo jak se na to dívají tady místní lidi, místní usedlíci, protože přece jenom je to pro ně nějaká velká změna v té obci? To určitě ano. Já možná decentně uhnu trošku do takové filozofičtější roviny. My se hodně setkáváme s tím, že lidé práva, které jakoby sami mají, tak mají jako tendenci upírat těm druhým. Ti lidé bydlí, jsou spokojení a nevnímají, že někdo jiný by chtěl také bydlet. A že má také právo si jako koupit to své nové bydlení. Tady jsme se s tím setkali jakoby docela markantně, protože vlastně hned vedle nás je ulice, kde jsou dvě nové bytovky. Jedna byla dokončená rok předtím, než my jsme začali stavět, a druhá zhruba 5 let předtím. Takže jsou to lidé, kteří tady bydlí relativně krátkou dobu a vlastně sami řešili tu svoji bytovou potřebu. A ve chvíli, kdy my jsme tady rozběhli ten povolovací proces, tak se docela jakoby semkli a měli chutit tvrdě proti nám. My jsme se nakonec dokázali dohodnout. A mě tam hlavně jakoby překvapovalo právě to upření jakoby toho práva, my už bydlíme a ať už se tady nic nestaví. Mhm. Jo? A samozřejmě každá výstavba sebou něco nese, nějaký zhoršený výhled. Určitě sebou nese to, že se 2 roky práší a na té stavbě se děje hromada složitých věcí. Jako není to ani tichý proces, ani jako nějak uklidňující, že by to člověka závratně bavilo koukat každý den na stavbu. Já to chápu, respektuju to. A je spíš jakoby škoda, že u nás neumí lidé nahlížet do územního plánu. Že když si kupují byt, tak se neumí podívat, že vedle nich je stavební pozemek, na kterém se určitě jednou bude stavět. Uh-huh. No, že tohle nezohlední a nevezmou si tu myšlenku do hlavy. Takže to je takovej jako hodně evergreen, který se dneska stává moderní, protestovat jakoby všude proti všemu. Ano. A hodně se s tím setkáváme. Samozřejmě chápu i ty lidi, vím, že s tím nějaký trouble mají. Když se vrátím tady jakoby k tomu konkrétnímu projektu, tak samozřejmě starousedlíci říkali, no hele, my tady vlastně nikoho moc nového nechceme, jako ano, proč, že jo, ta vesnice funguje, my nemáme nějaké potíže. Měli jsme s panem starostou tady velmi korektní vztahy, jestli bude koukat, tak mu tím děkuju, protože se choval velmi férově. Děkujeme starostovi. Přestože první větu, kterou mi řekl, když jsme se poprvé viděli, že tady ty domy nechce, ale že respektuje, že máme stavební pozemek a že na něm budeme stavět, že jenom vyjadřuje svůj názor, ano, a nikdy nám neuškodil, nikdy se nezachoval nekorektně, jako opravdu člověk na svém místě. Ano. Přestože ten názor měl a my jsme ho teda zase respektovali, že nás nemiluje. Ano. Museli jsme se s tím vyrovnat, takže, ale takhle podle mě má fungovat státní správa, ta prostě musí jako pískat rovinu. Uh-huh. Jo, ten stav je takový, máme tady územní plán, jestli ho neporušujete, jestli ten dům má všechny aspekty, které ze zákona má mít, tak ho stavte. Jo. A jak jste to tím pádem změnil, ten názor těch lidí, kteří s tím nějak vnitřně bojovali tady s tím vaším developmentem? Probíhala nějaká kampaň, nějaká osvěta? Ne, my jsme opravdu se snažili s nimi komunikovat, vytáhli jsme je několikrát tady do místní restaurace, na kafe, ano, probrali jsme, jakoby, co je na tom trápí, co my prostě můžeme, nemůžeme, jakým způsobem s tím pohnout a snažili jsme se hledat nějaký ten konsenzus v dohodě. Ano. My jsme speciálně tady bojovali s tím, že tady původně měly být tepelný čerpadla, které by byly na střeše,
a lidé měli obavy z toho, že ta tepelná čerpadla budou dělat hluk. Ano. A trošku jsme se jakoby kousli na takové té všeobecné jakoby nedůvěře k tomu, jak u nás ty věci fungují. A měli jsme problém těm lidem vysvětlit, že když ta tepelná čerpadla mají nějaký atest a nějaká zkušebna měřila hluk, takže ten hluk je právě takový a ne jiný. A lidé měli jakou tu velkou nedůvěru, jako vy jste developři, vy umíte sfalšovat každý dokument a my víme, jak se to dělá a jak se staví mrakodrapy v Praze, že jo? My jsme říkali, no to zase my nevíme, jak se staví mrakodrapy v Praze, ale je možný, že nějak zajímavě. Takový cynismus jsme tak, bylo to takový jakoby složitý v tom, že vlastně ti lidé nevěřili něčemu, co pro nás bylo to jediné správné. Po nás chtěla místní hygiena, ať předložíme atest změření. My jsme ho předložili a oni řekli, ne, to pro nás není dost. A my jsme říkali, no ale je to dost pro stavební úřad, pro hygienu, jak je možné, že ne pro vás. Takže byl to takový jakoby trošku souboj i s nějakým tím jejich strachem, s tím, aby to prostě pro ně nebylo nekomfortní, nepříjemné. A samozřejmě to, co já tam vnímám jako nejsilnější, tak opravdu to, že mnozí z nich byli jako velmi překvapení, že na té louce u nich za domem se něco bude stavět, protože měli pocit, když ten byt kupovali, že tam bude louka navždycky. Lidi nemají rádi změny. Je to tak? Takže to si myslím, že je největší takový nějaký kámen úrazu. Ať jsem to byl já, když jsem se přistěhoval do vesnice, tak třeba moji sousedí nás přivítali úplně luxusně. Tady máte elektriku, tady máte vodu, to je v pohodě, nic, v klidu. To je možné takové lidi mít jako sousedy, jo? Takže za to jsme byli úplně strašně ale vděční. My jsme se v tomhle snažili jako být maximálně dobrými sousedy. Jsme už první, co jsme tady udělali, tak nějaký opíkání špekáčků pro lidi, ukázali jsme jim ten projekt. A já jakoby vždycky vnímám a respektuju a dopředu se omlouvám každému, kolem koho stavíme, že opravdu ta stavba je prostě hluk a bordel. Projíždí tady Tatrovky, víří se prach, přestože ho třeba kropíte, ale prostě jako nedokážete, aby žádný prach nikde nebyl. Je tady hluk, řeže se, samozřejmě ti stavbaři, jak běhají po té stavbě, jak na sebe nešeptají, že jo, takže jako není to komfortní bydlet vedle stavby a vždycky se snažíme jako s těmi lidmi nějak jako začít v dobrém, jo, říct tím, pojďte jako, hele, my to víme, nebude to prostě žádná pecka, budeme se vám snažit vyjít vstříc, dejte nám prostě vědět, kdyby se tady dělo něco negativního, protože na tu stavbu taky nedohlídneme jako do poslední vteřiny, že jo, je to takový, že my sice řekneme té stavební firmě, hele, soboty, neděle nesmíte pracovat, mají to ve smlouvě klidně pod pokutou, ale ve chvíli, kdy oni nestíhají termín, no tak prostě naběhnou v neděli a dohání, že jo, takže já, když se to nedozvím od těch sousedů, tak o tom nevím vůbec. A zpozděla se tahle stavba? My jsme tady měli dost významný skluz, ale on byl způsobený právě tou změnou. Tím, že jsme se nedokázali dohodnout s lidmi a vlastně hledali jsme nějakou novou cestu, následně jsme přeprojektovávali vlastně celou tu část právě toho topení, že místo vodního, které mělo být vytápěné tím tepelným čerpadlem, tak jsme volili elektrické, na to navazoval ten projekt rekuperace, takže tady jsme nabrali jako docela významný skluz a vlastně s tou stavbou jsme skončili od úplně prvotního termínu, co jsme si my představovali, tak jsme skončili později o rok. Ano. A od toho termínu, co už jsme jako považovali za reálný, tak jsme přetáhli asi 5 měsíců. A jsou tam nějaké sankce? Vy jste vlastně developeři, jo? Takže vy jste asi nikomu neslíbili, bude to dostavené tehdy a tehdy pod nějakým kontraktem, ale určitě tam nějaká ztráta finanční asi 100% je, že? A samozřejmě těm lidem, kteří si reálně u nás kupují jakýkoliv byt nebo dům a podepisují smlouvu o smlouvě budoucí, tak tam ten termín mají jasně daný a ten už je pod sankcemi. Jo, takže určitě... Na kolik vás to přišlo? Nebylo to tak strašný. Stálo nás to tady asi 300 tisíc na sankcích na tom projektu. To znamená, že některé ty bytové jednotky už teda byly prodané ještě předtím, než se dostavili. A kolik jich třeba bylo už prodaných předtím, než se dostavili? 5 jsme předávali vlastně v den dokončení stavby. A zbytek teď doprodáváme. Počítáte s něčím takovým, s takovým rozpočtem třeba na sankce ještě předtím, než začnete stavět? No, s rozpočtem na sankce nepočítáme, protože kdyby jsme do toho šli s tím, že ta stavba skončí později, tak jsme to těm lidem řekli, jo? Jako, takže sankce samozřejmě jako ve standardním plánu nejsou. Ano. A notabene my si je celkem jako většinou vezmeme na té stavební firmě. V tom zase, že ona nedodržela kontrakt, termín. Nicméně tady se těch problémů sešlo trošku víc a řešíme to oborově prakticky každý, koho znám, kdo dneska dělá development. Tak ty skluzy na těch stavbách jsou, protože je velký problém v dodávkách.
v loňském roce extrémně podražily stavební práce a bylo to hodně dané tím, že mnoho typů materiálů vysloveně není. My jsme tady část peněz nechali i třeba za to, že je tady na zateplení kvalitnější polystyren, než byl v projektu, protože ten, co jsme měli naprojektovaný, v tu chvíli nešel koupit a byla dodací lhůta 4 měsíce. Tak jsme prostě vzali o něco málo dražší, ještě lepší, který už nebyl potřeba, ale neublížil, a ten jsme použili. Stává se, vy totiž děláte více takových projektů nějakých developerských po České republice, stává se, že máte zpoždění všude, anebo že třeba přestřelíte ten svůj původní rozpočet? Proč se zmínil touto otázkou je, že když my jsme stavěli náš malý rodinný domek, tak i když nad tím člověk prostě bdí, má to spočítané, všichni mu to dali černé na bílém, tak prostě stejně řídíte několik neznámých mezi sebou, žonglujete ve vzduchu a už jenom to, že to vyhodíte, tak dochází k nějakým potížím, když se je snažíte dávat na stejné místa. A oni řeknou, a já jsem nemluvil s ním a ti mi to neřekli a ti mi tam to neřekli. A tím se to automaticky všechno prodlužuje a prodražuje. My zase takové? Jako developer to máme trošku jinak. My samozřejmě tendrujeme generálního dodavatele. Takže proti mně je jedna nějaká silná velká stavební firma, která si nasmlouvává ty jednotlivá řemesla. Vždycky jako takový ten základní leitmotiv, když se mě ptají všichni kamarádi, prosím tě, a nějakého malíře, co vám nám teďka malovat, říkám, vůbec netuším, jako, toho si někdo najal, já jsem ho nikdy neviděl. Ano. Takže jakoby zase my se musíme krýt, že opravdu máme nějakého partnera, my se nemůžeme spolíhat na to, jestli pan malíř prostě se ráno dobře vyspal a přijde nebo ne. Takže my tenhle problém jako neřešíme tak markantně. Samozřejmě to, co říkáte, je hodně o té individualitě toho vlastního bydlení. My, když jsme stavěli se ženou dům, tak to bylo úplně to stejné, že jo? Prostě vybrali jsme si něco a teď přišel elektrikář a říká, hele, tady jako tyhle ty vypínače jsou hezčí, že? A my dobrý, jaký tam je rozdíl, že 30 korun na vypínači. Samozřejmě to bereme, že jo? A už jsme byli prostě minus 8 tisíc, že? Když se sečetli vypínače, zásuvky v celém domě, ale člověk to dělá pro sebe. Ano. Kouká na to trošku jinak, že jo? Pak prostě přijdou a řeknou, no a když už teda vám tady děláme kolem domu a nechcete vydláždit tu terásku, že jo, no chceme, jako jo. Takže my zase jako v tomhle jsme, řekněme, lépe připravení než ten individuální stavebník, protože víme celý ten balík, jako všechno, co to má být a nestane se nám, že si člověk jako řekne v poslední chvíli, ty a plot vlastně potřebujeme kolem domu, jako jo. Takže tohle jako máme v kupě, tam ty úlety jako nebývají veliké. Co se nám samozřejmě stává, stávají se nám ty úlety na čase, protože jsou věci, které jako opravdu nejdou ovlivnit. Typicky jsou to zimní období a může se stát, že ta stavba většinou, pokud je dobře naplánovaná, tak má do zimy být pod střechou, má mít okna, má se v ní topit a začne se pracovat vevnitř. A ono stačí, že to blbé počasí přijde třeba o 2-3 týdny dřív, do toho se nějaká dodávka o týden zpozdí a najednou ta stavba 4 měsíce celou zimu stojí, protože není v tom stavu, že by se v ní dalo pokračovat a jakoby pocitově, že jo, tak jako zima přišla o 2 týdny dřív a vy máte 4 měsíce skluz, to jste se zbláznili, jo. Ale ono to prostě stálo a nedělalo se vůbec nic. Takže ten čas je bohužel opravdu jako aspekt, který se děje a do toho času nám hodně vstupují i ti klienti, protože tady typicky třeba to rozhodnutí, které my jsme udělali, že jsme na začátku roku loňského úplně přestali prodávat a ty domy jsme dostavili, dokončili, protože ti klienti nám chodili. A přestože oni sami už jakoby věděli, že jsou ve skluzu, a tak přišli a říkali, no víte, jsme si teď vzpomněli, nebylo by možné ještě tady udělat takhle jako v koupelně tuhle niku jinak. A ono to samozřejmě jako možný bylo. No, ten stavbyvedoucí byl hodnej, vyšel vstříc a oni jako, jasný, my si to zaplatíme nějakou korunku navíc, ale už se mělo od pondělí nastoupit kachličky a najednou se řeklo, tak pane kachličkáři, přijďte až ve středu, až ještě my tady předěláme tu niku. Jenomže nikdo na to nečeká, každý má svých dalších 10 zakázek a... Přesně tak. Takže i jako na těchto drobnostech nám ta stavba nabírala být třeba denní zpoždění, ale ono těch domů bylo v tu chvíli 5, takže když každý nám vyrobil 2 dny, už jich bylo 10. A kdybychom těch domů prodávali víc, tak samozřejmě ti klienti by přicházeli a říkali, hele, my bychom ještě rychle tohle, však když to je jeden den v tak velké stavbě, se nic neděje. Takže jsme záměrně jakoby ten prodej zastavili, začali jsme znovu prodávat poté, až bylo kompletně hotovo, tady krásně zařízeno a zjistili jsme, že nás to vlastně všechny o strašně moc víc baví.
nejenom nás jako developera, ale i ty klienty, protože oni přijdou a potom říkají, no hele, nás jako třeba vůbec nenapadlo, že tamhle bude roh, že? Dobře, tak máte tady, že jo, čára, vypadá to, že tam bude roh. Myslíte, co vás baví, jakože ta komunikace s tím zákazníkem? Tak, to, že ten zákazník přijde a že je absolutně spokojený, protože on to celé vidí, a řekne ano, takhle přesně chci žít, bydlet. Ano. Kdežto ten zákazník, který to kupoval z papíru, tak často přijde a řekne, no víte, ono je to úplně přesně podle těch plánů, tak ano. Jak jste mě to prodali. Jsem si jenom vůbec nevšiml, že ty dveře se otvírají tam a mně se to nelíbí. Jasně. Jo? A teď vlastně neudělali jsme žádnou chybu a ten zákazník je vnitřně trošku nespokojený, že si to jinak představoval, měl nějakou tu svoji myšlenku, kterou si zvizualizoval v hlavě z těch podkladů. Aha. A já jsem vlastně smutný, že to není úplně perfektní, že čekám, že wow, přijde a ne. Jako vždycky to, co narážím, tak člověk je v drtivé většině nespokojený s tím, buď to se musí měnit, nebo se něco mění kolem něho. A mění se to ve stylu, v kterém on si představoval jiném, než vlastně on by sám chtěl. Hmm. Takže vlastně představa neodpovídá realitě. Jo. A proto je tam nějaká firemní komunikace, brožury, já nevím, videa, provést ho někde, toho zákazníka. Jo, nejde to vždycky, já to chápu. Ale já, když jsem podnikal v Anglii, tak tam už to vůbec nešlo. Že jo? Prostě přijďte za mnou do Anglie a pak se podíváte, rozhodnete, jestli to chcete nebo ne. Tam to vůbec nešlo. Jo? Ale dá se hodně věci právě přiblížit tady tohle komunikaci, ale nikdy to nebude stoprocentní. Zmínili jsme, že máte taky projekty i ještě jinde po České republice. Můžete zmínit třeba aspoň lokality, kde? V Brně máme celkem nějakých 25 projektů. K tomu máme dva na Slovensku a máme krásný projekt ve Vrchlabí, kde vlastně stavíme ski apartmány. Je to druhé bydlení, je to chalupa, je to takový ten klasický alpský model. Je to vlastně hotel ve své podstatě, ve kterém si kupujete byt, který je váš. A pak záleží na vás, co vy od toho očekáváte. Buď tam chcete jezdit s rodinou a užívat si nějaké to zázemí, že máte ráno za dveřmi snídani a máte čerstvě povlečeno, nemusíte se o nic starat, anebo ho chcete pronajímat a mít z toho výnos. Je to, tak to jsem se chtěl právě zeptat, jestli je to i vhodné pro investora, člověka, který dejme tomu má, nevím, pár stovek tisíc ušetřených a říká si, chci to koupit na hypotéku, platí se mi to, sem tam si tam zajedu, budu to pronajímat. Děláte i tenhle ten servis pro tohohle investora? My přímo ten hotel v uvozovkách budeme provozovat, ano. Takže uděláme tam veškerý tenhle servis. Rozhodně je to absolutně skvělá investice. Má samozřejmě nějaká svoje ale. Aha. Já bych řekl, ideální úplně pro každýho. Ale není to tak. Nic není pro každýho. Ne, vždycky říkám. Myslím si, že je prima koupit si třeba jeden byt v Brně nebo v Praze, nebo v nějakém větším městě. Ano. A pak třeba druhou investici udělat takhle do toho horského bytu. Protože to její negativum je likvidita v čase. Může se stát v tom hospodářském cyklu, který vždycky je nahoru dolů, že v těch horších časech se nenajde kupec, který by si chtěl koupit nemovitost na víkend. Ano. Kdežto byt v Praze, v Brně se prodá vždycky, lidé potřebují bydlet, bude likvidní. Myslíte jako diversifikace, prostě rozložení toho rizika do jiných. A druhou jakoby věcí, která tam je, tak samozřejmě člověk nedostane od banky tak vysoký poměr na hypotéku. Jo, protože ta banka ví, že to je zbytná záležitost, takže tam jde třeba na těch 60-70%, určitě ty 80-ky, výjimečný 90-ky na výjimku ano. se tam rozhodně aplikovat nedají. Ano. Takže je to o nějakém větším vlastním cashi. Ale v celkovém kontextu ty byty tam vydělají někde kolem 11% ročně, což samozřejmě ve srovnání s Brnem, s Prahou je zlatý důl. Že? To vůbec není špatné, když vlastně vezmete v potaz to, že tam bude minimální nějaká údržba, protože je to nové, nějaké předělávky. To je jedna věc. A druhá věc je, že ještě do toho předpokládám nezapočítáváte růst ceny té nemovitosti. Myslíte jenom cash flow. Přesně tak. Máme tam jenom opravdu holé cash flow. A oproti konkurenci jsme dokonce udělali to, že jsme započítali i náklady. Konkurence pěkně na webu uvádí všechno, co lze vydělat na tom apartmánu.
A pak to teda porovnává s tou cenou. My jsme si říkali, že přece jenom jako platí se v tom domě nějaká společná elektřina, provoz recepce, nějaké náklady na provoz wellness a podobně, tak to jsme už od toho odpočítali. Takže jako uměli bychom z toho udělat i těch bombastických 15, jako kdybychom moc chtěli, ale nepovažujeme to úplně za fér vůči těm klientům, aby potom jenom překvapeně koukali. Ale těch 10-11% máme počítaných jako za nás enormně férově. Počítáme letní sezónu 20 týdnů, zimní sezónu 20 týdnů a z toho 70%. 70% obsazenosti. Přesně tak. Počítáme 34 týdnů, že je prodaných, což je téměř polovina z toho celého roku. Takže v tomhle kontextu určitě věříme, že to naši klienti skutečně dosáhnou, že to není nějaké číslo, co bychom si vymysleli na marketingové poradě, fakt jsme si s ním jako dávali záležet, dívali jsme se, jak jsou na tom hoteli v okolí, jaká je vytíženost, jak tyhle věci fungují. All Inclusive Development není jediná vaše činnost. Ještě děláte realitku, vlastně přeprodáváte svoje vlastní byty, které nakupujete, opravujete, prodáváte. Můžete říct trošku blíže tady o tomhle biznesu něco? Obecně All Inclusive Development je nějaká malinká skupinka firem, které dělají od toho klasického developmentu, o kterém se bavíme, přes realitní činnost. Máme běžnou realitku, když někdo potřebuje prodat byt, dům, přijde k nám, my ho prodáme maximálně výhodně. Tím klasickým způsobem. Přesně tak, přeprodej. Děláme samozřejmě i nějaké výkupy, máme nějaké vlastní nemovitosti, které pronajímáme. Takže děláme jakoby celý ten realitní biznis, opravdu každou tu drobnost, která toho člověka napadne, kterou v těch realitách může dělat, tak ji máme nějak odzkoušenou. Máme pár bytů, které jsme nakoupili, zrekonstruovali, ať už jsme je prodali, nebo je teď pronajímáme, ale když jde se mnou klient na prohlídku starého bytu a zeptá se mě, co ho bude stát, když tam udělá nový jádro, podlahy, cokoliv, tak já mu pošlu rozpočet něčeho, co jsme dělali před půl rokem, který je třeba podobně veliký. A dám mu opravdu ta fakta, tvrdá fakta, nemá smysl těm klientům lhát, to je prostě, doufám, ta doba už dávno pryč. Ne, to je nesmysl, hlavně já si myslím, že informace je čistě komoditou a trošku schopný člověk porozumět Google a počítači, zjistí strašně moc věcí, nebo se zeptá někde na fóru, nebo obvolá několik realitech makléřů, kohokoliv a prostě se zeptá o vlastní názor. Že? Takže v tomhle děláme opravdu jakoby celé to spektrum. Ano. Rádi našim klientům poradíme, vysvětlíme, ať už kupují. Máme třeba projekt v Brně, který je vysloveně jakoby čistě nájemní. 100% těch bytů, co tam máme, lidé kupují proto, aby je následně pronajímali. My v podstatě jsme tyhle ty věci si tak nějak jakoby hlídali, aby s tím ti lidé měli co nejméně starostí. Takže v tomhle projektu mají třeba v ceně kuchyňskou linku, mají nějaký balíček v rámci vybavení, kde my jim řekneme, hele, jestli chcete tady nějakou vzorovou pohovku, stolek, židličky, tak za to dáte přesně tyhle peníze. A v podstatě ti lidé tam můžou přijít jednou na předání, podívat se, že je to v pořádku, podepíší předávací protokol, klíče nám rovnou nechají a my jim to pronajmeme a staráme se o to dál. Jo, takže chceme, aby ta služba byla kompletní a fungovalo to. Vy jste původně vlastnili tu nemovitost, tu jste nějakým způsobem upravili podle vašich nějakých vnitřních kritérií, tu prodáte investorovi, zajistíte financování pro investora, najdete investorovi nájemníka a vlastně ten investor klidně může třeba bydlet v zahraničí? Může, bez problému. Máme i třeba v případě toho Vrchlabí zase ten model. Ve Vrchlabí, když koupíte, máte součást kuchyňskou linku, protože my víme, že každý ten člověk ji tam bude potřebovat, bez toho prostě není schopen, ale není to vlastní bydlení, takže jakoby do takovéhohle rodinného domku bych si nedovolil naskládat kompletně klientům kuchyňské linky, že každý má nějaký ten svůj pohled na věc. Ano. Máme i takové extrémy, zažil jsem, podotýkám paní, ne pána, která ode mě kupovala byt a říkala, že kuchyňská linka je strašná hloupost, jako že v tom bytě je, protože ona se stejně stravuje jenom po restauracích a večer si něco objedná jako z delivery pizzu a nemá čas vařit, takže by bylo lepší, kdyby tam bylo místo na pohovku. Takže každý má nějaký svůj životní styl. Kdežto u toho bytu na pronájem, tam že jo, víme, že nejde o to, jestli ty dvířka budou teda bílý lamino, nebo to bude teda šedý lamino, takže vybíráme vždycky tak, aby to super vypadalo, aby jako ti klienti s tím byli spokojení, ale aby neměli starost. To je to gro, takže není problém, aby to byl klidně klient ze zahraničí, umíme mu ten servis udělat od A do Z a vlastně proběhne celé to kolečko, včetně toho, že my potom správcujeme ten byt, staráme se i o reklamace, byť teda samozřejmě tam jsme trošku konfliktně sami proti sobě.
sobě, ale nám jde primárně o to, aby ten klient byl spokojený, ne o to, aby jsme někde zametli pod koberec škrábanec na zdi. Ekonomika je teďka hodně silná v České republice. Říká se, že nemovitosti jsou v bublině, už to nemá kam růst a tak dále a tak dále. Vyplatí se ještě tomu investorovi něco takhle kupovat? Mají třeba vůbec zisky ti investoři? Záleží na tom, co od toho, kdo čeká. Já bych řekl obecně, nikdy na světě se nestalo, že by nemovitosti v časovém testu přes 10 let rostly méně než o 3%. Uh-huh. Nikdy. Takže proti inflaci... Asi budou někde nějaké lokality, které se možná nedaří. Jasně, tak pak berme nějaké opravdu extrémy, kde se prostě vylidnila vesnice, ano, to se děje. Uh-huh. Ale mimo toho, teď beru jakoby index i zemí, jako celkově prostě nemovitosti rostou. A je tam nějakým způsobem jakoby dobře zaparkovaný peníz. A pak můžeme jako rozebírat všechny takové ty směry jakoby zleva doprava. Pro mě třeba, co já říkám, jednoznačně, pokud je ta nemovitost pro mě na bydlení, nikdy nemůžu udělat chybu. Vždycky to bude levnější, než platit nájem. Vždycky se mi to v nějakém čase vrátí. Pokud tu nemovitost kupuji na hypotéku, i když budu mít třeba období, kdy na ní budu doplácet, kdy ta ekonomika nebude tak silná, ale bavme se o jednopokojovém bytě dneska v Brně za 2 miliony korun, i kdyby za 20 let, co máte tu hypotéku, jste tam 500 000 přinesl ze svých, protože se nedařilo. Kde z 500 000 naspoříte 2? Podle mě nikde. Naspořím, myslíte, že ta nemovitost vylítne nahoru v ceně za nějaké Ne, beru, když ji máte na hypotéku, ano, a splácí se vám z nájmu, ano, ale vy musíte doplácet. Ano. Tak to, co doplácíte, je vlastně takhle myslíte, jakoby vaše spoření. Uh-huh. Ale na tom konci vám zůstane ta celá hodnota té nemovitosti. Tak to je hodně konzervativní investice v tom případě. Je, ale je. Funguje. Funguje. Jako ve finále to znamená, že pořád člověk třeba neměl, že se představoval, já budu mít 5 000 nebo 10 000 měsíčně třeba, jo, a každý měsíc od měsíce jedna už to začne a najednou zjistí, že musí třeba 5 doplácet, protože si něco nespočítal, nebo je to špatná lokalita. Záleží jakoby na tom, co od toho člověk čeká. Člověk od toho čeká, přesně. Samozřejmě tak. Výnos z nemovitosti nelze brát jenom z nájmu. Ano. A co třeba máme jakoby hodně zkušenost, když my sami nakupujeme i třeba větší bytové domy, hodně lidí si jakoby neuvědomuje, že takovej ten jako pocitově nádherný vysoký výnos je na úkor té nemovitosti. A často je to vidět, že my přijdeme do bytového domu, kde je třeba 10-15 bytů a teď ten pán řekne, hele, mě to vynášelo 7-8% ročně. Mm-hmm. Ale je vidět, že mu to mělo vynášet 5, že do toho baráku posledních 20 let nic nedal. Jo? On tam prostě 5-8 milionů odžil, který jsou v tom domě absolutně na kolaps. Spotřeboval a teďka to někde prostě chybí a je to vidět. Přesně tak. Mm-hmm. Takže zase investor do nemovitosti měl by nad tím přemýšlet, aby byl schopen i tu nemovitost udržovat. Ona má obrovskou životnost. Dneska se bavíme o tom, že dům bude stát i za 100 let, ale za těch 100 let určitě nebude tato páková baterie fungovat. Jo? To je zichr. Ten dům tady bude, ale tu pákovku někdo musí mezi tím párkrát vyměnit. 100%. Já jsem rád, že jste zmínil to, že ten investor musí mít nějaký cíl a musí vidět, co od té investice očekává. Já když dělám nějaké školení ohledně investic do reality, vždycky říkám každému, je to dobré nebo špatné, se dá těžko odpovědět, protože třeba ten člověk není dobrý investor do realit, protože bude lepší trader třeba, nebo do, já nevím, třeba fondy bude lépe nakupovat a prodávat, jo? Možná mu to bude sedět víc. Někdo třeba přijde a řekne, že chce vydělávat už nějaké peníze hned zítra, takže já mu vždycky řeknu, musíš opustit svoji práci, pustit se do realit, jakože budeš třeba nakupovat někde, předělávat, prostě pod cenou předělat, budou v dezolátním stavu, takže vlastně odejdeš z jedné práce, vytvoříš si druhou a po nějakou dobu vlastně nevyděláváš nic a pak vyděláš krásný peníz, protože to dobře uděláš třeba, jo? Nebo jsi cashflow investor, někdo třeba spoří do reality. Takže jako je tam celá škála tady těchto věcí a člověk opravdu potřebuje vidět, co od toho očekává. Ivore, vy máte svoje vlastní osobní peníze v realitách taky? Určitě. A pronajímáte třeba... Dokonce bych řekl, že skoro výhradně. Skoro výhradně. Třeba v takovém projektu, jako je tady tento? Já mám samozřejmě svoje soukromé peníze v menším počtu bytů, které máme a pronajímáme. Samozřejmě vést developerskou firmu je určitě prima, děti hlady netrpí, ale rozhodně to není tak, že by mě někde stálo 16 rodinných domků, to určitě se tolik nevynáší. Já myslím, jako z investičního hlediska, jako že se podílíte taky na té investici společně s dalšíma investorama. My jako developer děláme tu práci. My jsme fakt jako ta firma, která dře.
A do těch projektů přinášejí peníze investoři, kteří vlastně si je takto zhodnocují tím, že prostě koupí ten projekt, my odmakáme práci, necháme si ji zaplatit. Nicméně, co se týká jakoby nemovitostí, já bych řekl jednu věc, na kterou jsem jako hodně hrdý a pyšný, a to, že ve svých vlastních projektech jsme si nechali a průběžně necháváme byty, které pak pronajímáme. A ono takové zlaté developerské pravidlo zní, že tam, kde člověk stavil, má rychle utéct, aby nebyla ostuda. A já jsem rád, že se ho nebojíme lámat, ano, a že si tam opravdu ty byty necháváme. Už vlastně ve čtvrtém projektu, teďka v řadě, kde si necháváme jednopokojový byt na pronájem. A nestydím se za to, že s těma lidma jdu za rok na schůzi společenství vlastníků. A pokud je nějaký problém, tak se samozřejmě dívají na mě, že jo? Protože já jsem ho způsobil. Takže nebojím se toho tam jít a myslím si, že i tohle je důležité, věřit svým věcem, které děláme. Ve Velké Británii je hodně mostů a před stovkami let, když se stavili, tak to dělali tak, že ten, kdo ten most stavil a byl za něho zodpovědný, tak si musel na několik nocí pod něho lehnout. To je dobrý nápad. Jo? To se ale bojím, že by u nás už nikdy žádný most nevznikl, kdybychom tohle zavedli. A dokonce ještě v jiných státech šli ještě víc do extrému, to znamená, že při té stavbě, kterou udělal, tak tam musela nastoupit celá rodina. Jako, jo. No a neměl na výběr prostě. Jo. Dělal službu té společnosti a tak musel prostě za to hold nést zodpovědnost. Je to zajímavá idea. Ale... Těžko aplikovatelná v dnešním světě. Ne? Také se obávám, že opravdu asi o to by velký zájem nebyl, kdyby to bylo součást výběrovky. Viděl jste sám sebe vždycky jako člověka, který bude dělat v realitách? Ne, já jsem k realitám přišel po 8 letech podnikání. A co jste dělal? 7. Měl jsem reklamku dlouhou dobu a předtím jsem měl firmu, která prodávala výpočetní techniku, dělala servis a tyhle věci. Ano. Takže... A jak dlouho podnikáte celkově se vším, všude se všema projektama? To já úplně nevím, jestli by potom slečny nadšeně koukali teda na tohle video, ale bohužel pravdou je, že už je to 20 let. Aha. A pro mě reality byl takový jako ten breakpoint. Jako do té doby to bylo jako podnikání, jako chci se sám živit, aha, chci jakoby vědět, že to dokážu. A ty reality byl jako ten moment, kdy jsem najednou pochopil, že mi to ještě navíc jako úplně strašně baví. Jako. A strašně mě baví to, že vytváříme nějaký domov, že za mnou něco stojí. Takže, jakože doslovně, jako no, to je pravda. Jakože doslovně, přesně tak. A to, že můžu jít po městě a ukazovat svým dětem, hele, tohle jsme stavěli, jako, je to pěkný, podívejte se na to. A navíc vnímám i ten náš segment toho developmentu, že děláme menší věci, spíš jakoby luxusněji laděné, děláme s vynikajícími architekty, za které jsem velmi vděčný, že pro nás pracují a že tu práci takhle odvádějí, ale my spolu vytváříme to město. Takový boutique hotel v developmentu, dalo by se říct. Něco takového. Samozřejmě ty reakce jsou velmi rozporuplné. Zažili jsme na stavbu, za kterou jsme získali cenu architektů. Na mě pán, který bydlel ve vedlejším paneláku, ječel, jestli jsem se zbláznil postavit takový hnus vedle jejich krásného domu. Ale je to o tom nějakém vývoji a my prostě se držíme toho názoru, že chceme stavit jakoby soudobé věci. A ti lidé, kteří dneska říkají, hele, podívejte se tamhle, to je nádherný dům, tak ale on byl prostě trendy před 100 lety. Jo, je to dneska OK, centrum města, je to krásný dům, pořád má nějakou svoji hodnotu, ale vedle něho nechci stavět jeho kopii. Já chci stavět něco, o čem si já a architekt myslíme, že je to prostě trendy dneška. Jo? A chceme, aby za 100 let, doufejme, pokud se to zadaří, někdo říkal, hele, ale tohle je hezký. Jo? Takže snažíme se to sunout dopředu. Jaký byl přechod z reklamní agentury do toho developmentu, do těch realit? Relativně velmi tvrdý. Ono... To si dokáže představit. Reklamka je samozřejmě jakoby extrémně obratová záležitost. Že? Jako dneska si něco dohodneme, zítra to namalujeme, za 3 dny to bude vytištěný a člověk má za sebou nějaký výsledek. A ten development je takový, dneska si něco dohodneme, podepíšeme kupní smlouvy a za 30 dní budou teprve zapsané v katastru. Takže se potkáme za 30 dní a nestalo se nic. Za několik progres let, je nula. Za několik let z toho něco vznikne, že?
Takže samozřejmě moji kolegové a kolegyně občas z toho mají těžkou hlavu, protože samozřejmě každého developera jednou za čas chytne rapel a letí firmou a řve po všech, že se za posledního půl roku neudělalo konkrétně vůbec nic. Ono to není pravda, ale ten progres v tom developu je opravdu mnohdy těžký. Něco leží na úřadě, čekáme na nějaké razítko, na nějaké vyjádření. Opravdu se nám strašně často stane, že rozdíl mezi dneškem a za 3 měsíce jako skutečně není žádný. Pořád čekáme na to stejný razítko, který ještě nemáme. Jo. Ivo, chytá vás rapl pravidelně? Ne, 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 já jsem klidný šéf. A kdo by řekl, že ne, tak... Měli bychom se zeptat vašich spolupracovníků a zaměstnanců. Určitě, ne, fakt toho se nebojím. A pojďme zpátky k tomu přechodu z té reklamky k tomu developmentu. Byla tam myšlenka, že jste si řekl v té reklamní agentuře, už mě to prostě nebaví, balím to, prodávám to, odevzdávám, zapíchnu a tohle budu dělat ode dne jedna? Ne, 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 nebylo to až tak jakoby striktně, já jsem měl realitku a reklamku paralelně asi 5 let. Aha, takže ještě realitní agentura do toho. A vlastně v reklamce kolegům se velmi dařilo, táhli tu firmu velmi dobře kupředu, notabene do dneška existuje a funguje, takže asi nebyla nastartována úplně špatně. A mě jenom ty reality prostě víc a víc táhly, víc a víc mě bavily. A ten přechod byl takový jakoby pozvolný, nebylo to prostě stylem, hele, zítra už sem jako nechci přijít, protože mě to jako štve a trápí. Ale bylo to spíš jakoby ten příklon k tomu, co mě bavilo, co mě postupně víc a víc pohlcovalo. A bylo to samozřejmě i díky tomu, že vlastně kolega, který v té reklamce působil jako ředitel, byl velmi úspěšný a táhl ji kupředu, já jsem tam tolik nebyl potřeba. Kolik vás bylo na tu reklamku jako už toho majitele? A reklamku jsme vlastnili 2 majitele. A jak velká to byla firma, co se týkalo zaměstnanců? Měli jsme maximálně někde kolem 8-9 lidí. A ta realitní agentura, ta byla třeba, jako, bokem jste si to dělal sám? Nebo začínali jsme ve dvou, opravdu jako krůček po krůčku. Aha. A postupně, a ona ta makléřina je takový jako velmi, velmi těžký boj, není to jakoby lehká práce pro ty lidi, kteří to přijdou dělat. Aha. Takže ono to nabírání těch makléřů, není úplně věc, která by vznikala sama o sobě a hlavně v té době jsme ještě tak jako docela hodně vyčuhovali jako s tím pocitem, že by se to mělo dělat jako pečlivě, poctivě, říkat těm lidem co a jak. Byla to ještě taková ta doba, kdy se hodně bylo zvykem jenom prostě rychle nějak obrátit ty peníze. A mezi tím ten trh se... Ale zvykem mají dneska pořád, na to narážím často. To sice ano, ale pořád bych řekl, že dneska už je větší půlka toho trhu jako opravdu kultivovaná. Že už jsou to realitky, který vědí, jako, že to nemají chodit fotit na mobil, ale že teda si na to mají vzít profi fotografa, že už slyšeli ty pojmy jako homestage a už jako vědí, že ten klient musí být spokojený, řeší inspekci nemovitosti. Určitě tomu pomohly i různé jakoby drobné změny v těch zákonech, typicky třeba opravdu to ručení za skrytou vadu, které vlastně posunulo od takové té myšlenky, pojďme tady šikovně upřít koště, není vidět, že jako je díra do domu, tak to naopak posunulo k tomu, ano, pojďme jako opravdu správně tu nemovitost popsat, kde jsou jaké problémy a definujme, jak je napravit, aby to opravdu fungovalo. Takže já osobně jsem za ten trh jako obrovským optimistou, přestože samozřejmě máte pravdu, že se ještě sem tam leco zděje. Zlepšuje se, jako já si neberu tady s tímhle servítky, já to vidím jako dobu kamenou pořád. To vidím jako dobu kamenou, jeskyní trošku a... Dobře, tak je tam, my už máme pazourky. I když je tam změna samozřejmě, určitě je, ale to, že je někde změna k lepšímu, ještě neznamená, že je všechno super, ještě vyhráno. Protože když to srovnám třeba s trhem v zahraničí, s britským trhem, který znám teda docela dobře, tak ten prochází, ten funguje úplně jiným způsobem než u nás. Jako makléřina tam neprobíhá jako u nás, že vlastně ten makléř je hnaný především tím cílem toho přehodit vidlema z jedné strany na druhou tu realitu a tu nemovitost a vlastně dostat ten nějakou svoji provizi. Jo. Tam to tak vůbec nefunguje. Pro mě britský trh je jako velká vize, a velký sen. Ale on totiž ten trh je jakoby kultivovaný na všechny směry z mého pohledu. Za prvé to, že tu nemovitost jako neexistuje způsob prodávat bez realitky. Takže řekněme, že nějakým jako způsobem to, ano, to, ale je to hodně těžké, no. Ale je to velmi netypické, takže ano, ten klient jakoby potom jde. Ten klient je motivovaný
aby si vybral opravdu dobrou společnost, protože se tam platí týdenní fee vlastně za zalistování té nemovitosti. Takže tam odpadají takový ti dobrodruzi, co přijdou a řeknou, já vám ten barák prodám za 10 milionů, jestli chcete i za 12, protože ten člověk si vybírá někoho, komu věří, že mu to opravdu prodá třeba do 2-3 měsíců a že to fee nebude platit 5 let. Takže je tam i velká motivace pro toho koncového klienta se domluvit na realizovatelném obchodu. A co je pro mě jako úplně největším snem, a říkám ho pořád dokola, u každého realitního obchodu mají být 2 makléři. Vždycky. Kupující, prodávající. Ten makléř se může snažit sebe víc, ale není soudce. Vždycky někomu musí stranit, na něčí straně musí být, nějaká strana ho platí. Ano. A tak to by to mělo být, chci koupit nemovitost, přijdu do realitky za makléřem, najmu si ho a jdu s ním kupovat. Chci prodávat, učiním to stejné a ve chvíli, kdy dojde k nějaké předdohodě, tak ti 2 makléři si sednou, každý bojuje za tu svoji stranu a hájí ty její zájmy. Ostatně i u toho soudu není jeden advokát, ale jedné i druhé strany. Takže já to vnímám, že toto by tomu trhu nejvíc pomohlo, kdy ten makléř, který už je zoufalý, že to nabízí rok za nesmyslnou cenu, tak už jako je hnaný k tomu, aby teda těm lidem řekl, že ten dům je vlastně lepší, než je. Jo, jako já tím netvrdím, je to jeho morální poklesek, ale prostě víc chápu ten tlak, který je tam nadbytečný. A co mně se líbí úplně ohromně, ten servis, samozřejmě je to třeba ne u nemovitostí 1KK, ale u větších třeba domů, kdy na první prohlídky chodí jenom ti makléři. Ten makléř ví, co hledá jeho klient, obejde 40 nemovitostí a klienta vezme na 3, které jsou opravdu, že všechno splňují, co ví, že ten klient potřebuje, a ten už dělá jenom to finální rozhodnutí. Takže tam je to opravdu servis za ten čas, který tím člověk nestrávil, za tu odbornost a má to nějaký smysl. V tomhle máte velkou pravdu, že u nás je to z velké části o tom přehození těma vidlema. Teď nemyslím jenom právě, že někde jsou hezké fotky nebo nejsou, takhle úplně ne, ale spíš ta legislativa za tím, jak celý ten systém vlastně funguje. Spíš tímhle způsobem jsem to myslel, kde vlastně já jsem pronajímal nemovitost v Manchesteru a přišlo mi od realitky, kterou jsem si najmul, ať mi najdou nájemníka, tam mi přišlo, já nevím, velký soubor, kde bylo kompletní zpráva o tom nájemníkovi, co je to zač, kolik vydělává, kde pracuje, reference od toho, předchozí reference, jo, a tak dále, a tak dále. A já jsem jenom koukal, prostě kopie osobních dokladů, prostě podrobná zpráva. Má to tak být, my třeba děláme u pronájmu, což hlavně jakoby investoři ocení, když předáváme klientovi, tak děláme kompletně fotodokumentaci, která klientovi automaticky odchází a on má 48 hodin na to, aby případně protestoval, že ty fotky jako nejsou v pořádku. Ale máme opravdu kompletně nafocenou nemovitost, že nikde není žádný škrábanec, nikde žádný problém. To stejné u převzetí zpátky. Určitě to taková jakoby prkotina, kterou nebudem tajit, že jsme zrovna těm Angličanům jako kopírovali, že to byl jejich skvělý nápad. Ale mělo by to tak být, jo. Na druhou stranu není potřeba za každou cenu něco vynalézat, když to někde funguje. 100%. A co se týká opravdu té lustrace, já si dneska neumím představit, že si půjdete pronajmout byt a že já vám prostě řeknu, ať si přinesete doporučení od zaměstnavatele. Prostě u nás to nefunguje, nevím, jak to zavést, jak se pohnout, ale je pravda, že je to ve světě absolutní standard. A tak je standard, když tu nemovitost kupujete a teprve se ptáte, ještě vůbec s tou realitkou nemáte kontakt, jenom listujete na internetu, zavoláte, řeknete, mohl bych se prosím vás podívat na tady tenhle ten byt nebo dům, tam někde uprostřed toho města, oni vám řeknou, ano, ale mluvil jste s bankou, máte ten a ten dokument, že v podstatě na to máte peníze? Nemám. No, tak až ho budete mít, tak nám zavolejte. Je to tak. A to šetří čas všem. Souhlasím, je to hodně i o těch prodávajících, protože u nás je samozřejmě zvykem, že se převážně prodávají nemovitosti obydlené. Takže pro ty lidi je to i velký zásah do soukromí, to množství těch prohlídek, které jsou pak třeba nesmyslné. Ve chvíli, kdy ta nemovitost je prázdná, tak to samozřejmě tolik nebolí. Ale určitě souhlasím s tím, ideálním cílem realitky by mělo být za přiměřený čas přivést jednoho kupce, který to koupí a hotovo. Jo, není to gro v tom udělat si prostě výletní nemovitost, kde už jsme tenhle rok, že jo, po 357. A nebo děláme den otevřených dveří 2x týdně a prostě naženeme tam co nejvíce lidí a co nejméně otravujeme všechny ostatní a
Já souhlasím, v tomhle ten svět je opravdu jakoby hodně před námi a je to ale opravdu o té celkové kultivovanosti toho trhu. Ano. Je to i o těch lidech, aby si opravdu vybírali realitku, která jim bude partnerem. Ne, aby tak prostě halabala. Prostě dneska jsme v té době, že úplně každý máme souseda, makléře nebo finančního poradce, že jo? Takže vlastně začínáme tím, že jo, jak dáme to sousedovi, ale mělo by to být opravdu o tom výběru té profesionality, té kvality a měl by se i ten člověk fakt jako zamyslet, komu vlastně pomáhá se na tom trhu udržet. Ivore, mám pro vás poslední otázku, protože se naše natáčení chýlí ke konci. Kdybyste byl teďka na smrtelné posteli a židli. Říkal si třeba, to radši ne, nechme tu postel někde za dlouho a říkal si, že jste světu něco předal nebo prostě lidem třeba vaším nejbližším a že spokojeně můžete teďka odejít, jo, na té smrtelné posteli. Co myslíte, že by to bylo, co by vás na té smrtelné posteli uspokojilo, že jste zvládnul za ten život? Já mám 3 děti. A čekáme 4. Takže pro mě ta absolutní priorita je v tomhle rodina, to, aby moje děti byly zdravé a aby se dobře nastartovaly do života. Samozřejmě bych si nesmírně přál, aby se nastartovaly do developmentu, ale netlačím je tam, ať už to bude cokoliv. A co se týká takového toho teda všeho míra v úvozovkách, ten můj velký sen je opravdu takový, aby když lidé půjdou po Brně za 30, za 50 let, věřím, že možná i po Praze, a potkají nějakou naši nemovitost, aby ji docenili, aby řekli, že se tam dobře bydlí, aby když naši klienti budou za 20, 30 let prodávat, tak aby někdo přišel a řekl, hele, tady jako fakt chceme koupit byt, protože my víme, že od téhle firmy jako to vždycky bylo dobré. A pro mě je obrovskou odměnou, že máme klienty, kteří od nás kupují i třeba druhou, třetí nemovitost a jsou s námi spokojení, vracejí se. To je vždycky nejlepší. No. Takže určitě pro mě ten můj mesiářský syndrom, který já potřebuju ze sebe nějak dostat, tak je opravdu to jít po ulici a vidět krásnou stavbu, krásnou nemovitost, na kterou člověk může být i po těch letech hrdý, která má architekturu, má styl a patří na to místo. To je pro mě to pracovně, co je ten důvod, co mě žene dopředu a proč se občas hádám s některými pány architekty, jestli už se fakt definitivně zbláznili, ale jsem rád, že je tam máme a že si dokáží prosadit proti té naší striktní ekonomice i to, aby ta stavba opravdu byla architektonicky krásná, protože každý z nás, kdo děláme tenhle biznis, tak v podstatě spolu vytváříme to naše okolí a měli bychom tu zodpovědnost aspoň minimální mít. Dobře, děkuji, Ivore. Ivor Ševčík, All Inclusive Development a my se teďka s tebou loučíme. Děkujeme za sledování tohohle dílu podcastu až úplně do samého konce. Jestli se ti díl líbil, znáš někoho, kdo by tohle měl slyšet, určitě dej like, sdílej, řekni mu o tom a řekni mu, že tohle je nejlepší podcast na světě. Díky, ahoj. Díky moc za čas.